Hej, půjdeme English na Norvest, na mě, 3, 2, 1, teď, na mě. Jenom tady na ty lidi, dobrý. A jdeme do nich brovo, bacha na ty bomb squady. Dávám Judinu, na mě dávám Judinu. Hrajte okolo Judiny, healeři, musíte hrát okolo Judiny. Musíme teďka souknout, bacha, devky. A pojďte se dostat ke mně, DPSka, potřebujeme se dostat ke mně. DPSka, pojďte ke mně, půjdeme další engage na mě. 3, 2, 1, teď, na mě. Ještě damage. A pořád si má brolem. Tlačíme to k tomu Southwestu. Snažte se dostat taky do jejich backlinky. Musíme to hrát okolo těch Judin. Kolejte si Judiny. Budu mít engage za 3. DPSka, pojďte víc ke mně. Půjdem engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě. Potřebujeme to trošku stabilizovat, pojďte to kajtovat k jistu, potřebujeme to dohealovat, dejte si tam Judy, potřebujeme to dohealovat. Judy na mě, pojďte se dohealovat Judy na mě, a půjdeme další engage na vest, devky, potřebujeme teďka devky. A půjdeme ve zvodem, engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě. Potřebuji tady pierce, potřebuji tady damage. Potřebujeme se grupnout a dohýlot. Máte někdo Judinu? Dávám Judy.